Ale druhou... To je chyba. No, já vím, no. Tohle vůbec rozhodčím nezávidím. Šukám na stop. Celý čas. Čus, vítám tě na Drift Masters 2024. Jsme tady vyrazili s partou Euvic Drift Team, kteří pro nás připravili překvapení. A vy se mnou podíváte na Drift Masters trošku jinak než klasický tribun, takže jdeme na to. Tak, právě se nacházíme v takovém VIP salonu přímo nad tratí. Je tady taková obrovská terasa, zázemí, catering, televize, klid a jsou tu vystaveny nějaké auta. A za chvíli se budeme podívat i přímo ven, jak to tady vypadá. Je to tu obrovské, je to obrovské, obrovské na videích, to zdaleka tak nevypadá. Takže tady máme dneska takové zázemí, zítra budeme mít ještě jiné zázemí a všechno si to ukážeme. Gigantické. Nechápu, co se tady děje. To je masakr. Trať vypadá větší upřímně na videu, ale ta arena celková je šílená. Šílená. Je trošičku škoda, že letos to vypadá kvůli počasí, které tu panuje i u nás i tady, tak to vypadá, že se pojede celý závod na mokru. Teď to tady uměle zavlažujou, protože zadělali střechu. A kdyby tady bylo hodně dýmu, tak by se mohli spustit protipožární senzory a to by byl problém. Takže a nejdou vypnout kvůli tomu, že to je tolik lidí. Tady se rozhodli tady tou formou a podle mě to trošičku degraduje to, ten event, ale nedá se nic dělat, no. Každopádně teďka máme na startu Adama Elziho. Ten tým tomu sakra chybí, podle mě. Každopádně Maciej Kivák od nás týmu to celé tady kompletně moderuje. Precizní. To je prostě pasáž. Tady tohle je podle mě nejtěžší pasáž. Je vidět, že s tou vodou trošku bojujou, ale mazec, prostě tady ještě od zíkerdi přesně přehozy prostě. Masakr, masakr, masakr. Tak právě teďka se je taková novinka, protože bylo spousta jezdců, kteří měli stejný počet bodů v kvalifikaci a teďka se jezdou rozjížďky v betlech. To znamená, oni jdou dneska betly takové, aby se rozčlenili v té kvalifikaci ještě podle toho, jak dopojede. Tady teďka se jedou dva betly, tuším. Teďka je James Dean versus, to nevím, kdo je, ale asi kdo teďka vyhraje ten battle, tak má jakože víc bodů a podle toho bude v tom žebříčku. Co jsem tak pochopil teda. Takže jdeme na to. Cože? To je magor. To je magor. Ještě než bych pokračoval v tomhle videu, tak jsme si pro tebe připravili soutěž o tričko Drift Masters a SK pasky footbokem, které nejdou koupit. Takže pravidla jsou jednoduché, napiš mi do komentáře pod tohle video, který je tvůj oblíbený Drift Masters jezdec a my vybereme jednoho z vás, který vyhraje SK pasky footbokem a tričko Drift Masters. Právě začala výroční show k 10 letům Drift Masters. Vůbec nevím, co se bude dít, ale jakmile se zhasne světla, tak to vypadá epicky.
V té obrovské arně to celé působí úplně jinak, to je masakr. OK, teďka máme intro video k historii Drift Masters od 2014. Strašně tady cítí ta atmosféra, ten mazec. Nahoře to vypadá, že nejsou lidi, a vlastně jak se rozsvítili mobily, tady to byla úplně hromada. Vítám vás v depu na Drift Masters. Jdeme se tady teďka projít. Všichni tam je takhle postavené stany, auta. Mně se líbí, že pořád je to o tom, že jsou to fakt prostě jenom stany, nejsou tady žádné motorhomy a takové věci. A pořád je to vlastně takové, nevím jak to říct, ne že normální, ale víte co jim chci říct, prostě to není přehrocené do obrovských MotoGP motorhomů a tady těch věcí. Takže takhle toto vypadá v depech, jistě jsou tady pěkně takhle naskladaní, ty auta jsou šílené. Já jsem strašně rád, že jsme tady. Tady jsme s klukama. Šemanko! Janko, Šemanko. Začneme Česku, ba. Kolik si říkáš, že to je? 140? Čau, Marťas, ahoj. Čau. Jak se ti to líbí? Dobrý? Dobrý, tak byl pátý, ne? Pátý, no, já jsem viděl, jak satan. Škoda té druhé jízdy, no. Ono až to bude sucho. No nebude podle mě, ne? Oni hlásili, že máme žádný byl. No. Budeme dělat závod v Třinci. Počítám s tebou. Tady máme Michala. Pojďme se, jestli tu někde je Michal. Jestli někde zalezli. Michalovi se dneska moc nedařilo, což je škoda. Pojďme se, jestli tu někde je. Nikdo ho tu ale nevidím. Nevidím ho tu nikde. A nevšiml jsem si Marka. Možná bude někde tam. Potom se skočíme podívat. Michal bohužel se nekvalifikoval, takže pro něho Drift Masters dneškem končí, což je škoda. Já mám trošičku takový názor, že možná si měl nechat Evo 2, protože tomu to šlo brutálně dobře. A ta Evo 3 mi přijde, že úplně si spolu nesedli, což je škoda. Zajímavost, já jsem to nevěděl teda, tohle je platforma E46, přestavěna na N2, to je masakr. Já vám vypnu jenom režim low. Že tohle je platforma E46 přestavěna na M2. Mazec, já jsem to vůbec nevěděl, až kluci mi to říkali. A zajímavé, že někdo hecl takový projekt. Jakože vlastně by mě zajímalo proč, ale je to hec. Tady máme klub Přízgoňského. Kde je ten Marko, já se nechci ztratit klukům. OK, kluci se tam zasekali trošku, tak se půjdeme podívat teďka ještě za Markem, zkusíme ho najít. Na téhle straně není, takže musíme ho jít najít. Kdyby jsme našli Michala, aby se s ním pokecali, tak by to bylo super, no. Bartoš tady startuje, on dlouho podle mě nejezdil, to auto dostavil teďka na poslední chvíli a bohužel se nekvalifikoval, ale jel skvěle. On je podle mě taková trošku legenda polského driftu. Pro ně vylekala Panda. Ahoj, Panda. Pače, ale je z košulka furt pokem, vidíš? A? Ahoj. Ahoj. Co to máš? To neznám. Jak se ti to líbí? Ale popiči, jsou tady po druhý, byl jsem tady loni. Aha. Letos trošku chybí teda ten dým. Je to škoda, že? Já jsem se úplně těšil a úplně tam sedíš a jenom sledujou ty auta, tak je to takové, že to tomu trošičku chybí. Yes. Ale zase na druhou stranu, jak je zavřená střecha, tak je to výrazně víc slyšet všechno. Jo, ono se to asi ozývá, podle mě se to vrací zpátky. Vráží se to z vrchu, je to randa, ale jako prostě. Super, tak užívej. Taky. Užívej. Ahoj. Panda, rozumí po česky. Všechno rozumím. Panda. Krásná česká holka. Panda šuka Lukasa. Šukám nonstop. Celý čas. A Karolina tu má auto, ale nestartuje. Měli problém jakýś chyba ze skřiňou, vyměňali olej, jakýś tam byl. Auto vyhalo tylko na 5 minut i znovu bylo na kobylka. I ona měla startovat? Tak. Aha. Lightcarter dostala. Okej. Ale měli problém s autem dosť dzisiaj. Nie było nawet wiesz, tabeli wyniku, więc nie wiem, czy w ogóle pojechała. Aha. Jsem říkal, že se mi líbí, že ty depa jsou furt také prosté. Tak. Ne jak na MotoGP, motorhomy a tak, ale že to je furt také normální to je. A widziałeś od Bukmatu, jaki mają stoisko? Tam to można mieszkać wszystko. Fakt? Wszystko tam jest. Jezus Maria. To wygląda jak dom. Tak jakbyś przyjechał normalnie domem, na kółkach i tyle. Fakt? Tak. Tak uvidíme, teď tam dojdę. Wygląda naprawdę fajnie, wiesz. Catering, wszystko. Jezus Maria, no zajebiście. A, tady mamy Marka. Můžu fotku? Gadať po Polsku. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Tak co? Dobrý? Jsem viděl, že body hodně slušné. Profesionálně s pivem. Tak už máš odpočinek, ne? Odpočinek. První jízda skvělá. Druhá jízda člověk chtěl moc. Ale dobrý, užili jsme si to. Já už tady nemám jako o co bojovat, žádný stres tady není.
člověk nemusí řešit nějaký pořadí v šampionátu. To sice ne, ale upřímně, já ti strašně přeju, abys to vyhrál. Protože minulý rok to bylo podle mě dost na hraně. Hele, já si myslím, že vyhrát tady může fakt každej. A už jenom to, že jsme v kvaldě, ty vole, že jsme prošli do top 32 a že je 8. místo a že zítra bude závod, už to je, jako víš co, to už je. Jako to je masakr. Ohromný výsledek. To je masakr. Jo, takže nechci říct, jako, že se tady dneska musíme jako sundat a slavit. To ne, to až zítra. Ale už jako dneska je ta nálada příjemná a všichni si to užívají, protože prostě to jsou nepopsatelné pocity, víš to sám. No a co se stalo v té druhé jízdě? Protože já jsem tě první jízdu nestihl, já jsem přijel pozdě. Ale druhou... To je chyba. No, já vím, no. Ale my máme skupinu garážovou a kluci tam psali, že jsi úplný magor, že jsi to úplně zajel brutálně. Tak jsem měl radost. Pak jsem přišel, začal jsem točit. A prázdko. A já úplně, do prdele, co dělal? Je to tak, no, je to tak. Člověk pak chce víc, že jo, tak protože ví. Poprvé se mu třeba i tak jako poštěstí je třeba ten showdown, že jo, že už by to mohlo klapnout takhle první den. Tak říká, a musím ještě trošku. No a oni pak nějak řešili, protože v první kvalifikaci to kropili, řekněme, poměrně lehce. Okay. Třeba každých 8 kol a v té druhé to začali kropit dost intenzivně. Okay. Protože si závodníci stěžovali, že třeba po 4-5 závodnících začne být ta trať nestabilní, jsou tam suchý místa a tak dále. Takže to začali prolejvat brutální množství vody. A to samozřejmě já taky na to nebyl úplně připravený, nalít jsem tam jakoby dost podobně jako v té první jízdě, okay. A v té první jízdě jsem se fakt jako jenom potřel a v té druhé jízdě to bylo moc, no, bohužel, protože to prostě bylo víc na kloze. A jak vnímáš tu změnu toho, že to vlastně celé polívají? Jo, je to super. Fakt? Super. Za mě super, protože zítra má fakt přijít bouře, podle všeho, jako téměř 100% a pak, když by dneska bychom jezdili prostě na suchu. Jasně, tak je to diametrální rozdíl. A zítra prostě na... Stačí půlhodinový trénink, projede tam 20 aut, na té trati je pak centimetrová vrstva gumy, jo. A na to, kdyby zapršelo, tak je po závodě. Okay. A bude to akorát prostě autoderby, jaký prostě bylo. To bylo, myslím, minulý prostě, rok, ne? Nebo kdy? Před minulý rok, jak zapršelo, prostě to bylo, myslím, kde to bylo, v Lodži, tam někde. Tak tam to byl masakr prostě. No a máš nasazené tím pádem, jakoby... Se myslíky na mokro, je to tak? Ještě. A je tam hodně velký znatelný rozdíl pro ty, co to jako neznají? Jo? Super. To je ta nejlepší guma, co tady může být. No. Valino a tenhle ten 3-Ace mokrej, to je masakr. Jakože chová se to hodně přirovnaně k tomu suchu, nebo? Jako samozřejmě není to sucho, ale to auto opravdu trakci má. OK. A je rychlý a na to, že to je na mokru, tak je to poměrně dost zajímavé. OK. No budem ti zítra držet palce. Já budu fandit. Já jsem si vzal tvoje kraťasy, teď já tady nemám. Fakt? Jasně, a Peťa přítelkyně si vzala i mikinu tvojí vlastně. To jsem rád, říká, to jsem. Říká, snad se nebudeš zlobit, říkám, ať to je jedno. Tak když taky vybavíme taky. Každopádně, ať se ti daří, Marko. A já ti zítra budu fandit. A jestli vyhraješ, tak se tam sleču do půlky těla a budu tam pobíhat po tribunách. Fakt jo? Jo. Tak doufám, že se to taky natočíš. No. Dobře, jestli tak dopadne, tak to natočím. To je dobrý deal. OK. No tak jo, tak deal. Tady máme ještě depo od Jamese. Mně se prostě líbí přesně, že on to má úplně totálně jednoduché. Jenom stán, ukurtovaný k autu, jedna dodávka a neřeší. To je husté. Tady máme momentálně vedoucího celé tabulky. Má dost specifický motor, protože jezdí jak Daigo Saito NASCAR. Je teďka úplný, nebo ne, úplný lídr, Dean je těsně pod ním, ale myslím si, že to letos vyhraje, protože minulý rok už měl dost našlaplo, ale to do toho brutálně šlapal, šla mu karta a zajíždí fakt úplně skvěle. Ten motor mu strašně sedl. Je halus, že mi přijde, že trošičku ty dva jezeta už, ne že vymírají, Black Smoke, to je diesel, to je husté. Jinak tady vlastně je převodovka DMA Racing od kluku z Olomouce, ale je husté, že mi přijde, že ty dva jezeta už trošku vymizávají z toho driftu, že více podle mě jezdí V8 a tady tyhle motory, nebo i ty NASCARy se začaly dostavit. Těžko říct, proč to tak je, no. Tady má Piotr svoje Supry, obě dvě. Jsme se bavili, že si myslím, že ta S15 mu se dělá mnohem víc, ale dneska zahal krásně. On je, myslím, první nebo druhý v kvalifikaci, což je super. Vypadá to brutálně, jak je to celé rozšířené, to je šílenost.
Tady máme Drift Games. Bych chtěl Goblu potkat, nevím, kde je Gobla, kam zmizel. Tady máme podle mě kluky. Jsou tam? Jsou. Tady je jedna S15. Tady je druhá S15. Vlastně kluci byli teďka jezdit za náma na Librosu. A teďka tady na Driftmaster jezdí tímhle. A na Librosu jezdili 46 od Gobly. Šílené. Jak mi se strašně S15 líbí. Nebudu lhát, že ji máme trošičku v plánu postavit, ale se 14 je kastle, takže uvidíme. OK. Velká gobra zmysel. Tak, máme za sebou první den, dneska byly kvalifikace, byla tam ta desetiletá výroční show. Budeme si kouknout v depech. Pozdravili jsme Marka a mám tady udělám takový menší room tour. Máme pokoj, koupelna. Hoj. Nejkrásnější je tady výhled. Protože jsme přímo v centru Varšavy, já nevím, že to bude vidět. Ale jsme přímo v centru Varšavy a vypadá to tady krásně. Já upřímně nejsem moc na velké města, ale Varšava je moc pěkná. Já jsem tady byl vlastně už jednou na Ken Blocka, na Gymkhanu a procházeli jsme tady památky a tak a bylo to fajn. Nechtěl bych tu úplně bydlet, ale je to tu fajn. Jsem tam se podívat nebo jsem tam se pár nějaké velkého města, je podle mě fajn. Máme tady druhý den Drift Masters, tam to tu můžu natočit, protože to je ještě klid. Tohle je takový VIP sektor, jsou tady stoly, každý bar je na něco zaměřený a je to obrovské. Vidíte, že nevidíte ani nakonec skoro. Tady je merch stánek, tak půjdeme něco koupit, uděláme o to potom soutěž. A takhle to vypadá, když vycházíš ven. Den dobrý. Ještě je tu klid. Ahoj. Ještě je tu klid, není tu moc lidí. Takhle to vypadá. Zase se dneska půjde na mokru, jak už jsem říkal, je to kvůli počasí, takže se vedení závodu rozhodlo, že pojedou kompletně celý závod na mokru. Je škoda toho dýmu, ale tím, že to nedá gumovaný, tak je super, že to má pořád trakci ty auta. Že oni vlastně nejedou vůbec pomalu, jedou dost rychle, akorát chybí ten dým a to tomu trošku ubírá, ale chápu to, protože z organizačních důvodů to nešlo udělat. Takže to možná zachránili tím, že se vlastně nenagumovalo, což je super. Tady máme Piotra a Black Smoke zrovna. Black Smoke jezdí DMR Racing převodovku. Podle mě je to jediný dieselový drifťák v Drift Masters. Black Smoke otce na tu zeď najel. Husté. Tahle trať není vůbec o rychlosti, ale spíš o preciznosti. Tady tahle pasáž je brutálně těžká. Bartoš nám včera říkal, že tady je to mega těžké, je to musí strašně natahovat. A že porodci na to hodně přihlíží. Já si myslím, že Piotr jezdil ale S15 líp. Je ta Supra mu tak... Supra je šipša. Ale zobacz, że Supra za tylnym kołem nie ma nic. No. Jak on robi wall ride, tam jest od razu koło z tyłu. No. Tam jest jeden błąd i jest koniec. Thank you.
že na drifty, jenom na drifty se vyprodala celý národní stadion. To je šílenost. Tenhle event tak strašně moc posouvá drifty dopředu v celém světě. Ve VIP Platinum Lounge. Díky klukům z EUVIC Drift Teamu jsme tady dostali. Je tady naše vlastní zázemí, gauče, catering, kuchaři. A tady máme takhle úplně tu... Vlastně první řada je to něco takového. A tady máme posezení. Úplně nad celou halou. Podle mě lepší výhled ani mít nemůžem. Máme tady top 8. Teď jde Kevin Piškolty. Každopádně Heinonen vyhrál předtím battle, takže se stal šampionem roku 2024. Bylo to šílené, všichni tady úplně brutálně řvali. A on měl šílenou radost, ale teď se pojďme podívat na Kevina, jak pojede. Top 8 právě teď začalo. Závodí dost štěstí, takže uvidíme, jestli třeba něco nestane jeho protivníkovi, ale on to tady docela dost dojebal, protože tam chtěl asi moc. Je vidět, jak jde na jistotu, protože víš, že to má v kapse, a že nemusí vůbec hrotit. Proti to jízdu do extrému. Tak máme tady battle, který bude podle mě hodně zajímavý. Věncek versus Shanahan. Dva velcí rivalové se potkali v top 8. Pěkně.
Master nepostupuje z top 4 dál. Osobnie niesamowitego to starcie pomiędzy Jamesem Dillem i Dwaynem McKeeverem. Myślę, że możecie w trakcie tego przejazdu machać tymi latarkami, to będzie wyglądało po prostu niesamowicie. Pokażmy, jak pisze się historię. I zaczynamy, idziemy. Dwayne McKeever z żoną Boniką Jamesa Dillem. Tak to bylo tak, tak. Tohle vůbec rozhodčím nezávidím. Zegarki, że trzeba przyspieszać i mamy dwa razy Dwayne McKeever i one more time to Dwayne McKeever zostanie zwycięzcą rundy finałowej w tym sezonie. Pierwszy raz zwycięża zresztą. Jeśli dobrze, myślę, zostaje też wicemistrzem Dream Masters.